Naproti státní opeře, v samém srdci Prahy, stojí tzv. Pečkův palác, lidově pečkárna. Novoklasicistní dům s velmi pohnutou a drsnou historií. Postavený jako banka, po okupaci nacisty sídlo gestapa. Nyní budova Ministerstva průmyslu a obchodu. Stavbu z 20. let minulého století zadal architektovi Maxovi Špílmanovi židovský průmyslník a uhlobaron Julius Peček jako sídlo své vlastní banky. Originální model domu se teprve před pár lety našel po více než 80 letech na zdejší půdě. Vstupní hala. Přímo za ní se nacházela veřejná část, ve které seděli bankovní úředníci. A zde se také nacházel v současnosti zazděný vchod do několikaúrovňového podzemního trezoru. Ten byl ostatně jako celá stavba na svou dobu supermoderní. Pojďme se tam podívat. Prostě nesloužil samozřejmě původně. Jako bankovní trezor sloužil do toho roku 1938. Nový platy. Sekce bezpečnostních schránek se nepříliš liší od těch, které jsou běžně používány nyní. Ale ty zdejší jsou určitě vzhlednější. Hlavním schodištěm se vydáme na cestu do horních pater, ve kterých seděli nejen úředníci, ale i správní rada, právníci a majitelé Pečkovi, kteří svého času ovládali polovinu evropské těžby uhlí. Zábradlí bohužel původní není, dochovalo se pouze na této archivní fotce. Ve druhém velmi reprezentativním a pozoruhodně dochovaném patře úřadovalo vedení banky. Místo schodiště však mohlo využít nejen několika páter nosterů, ale také klasický výtah. Původní výtahové dveře byly ale vyměněny v 70. letech. Tak tady máme třeba jenom pro detail, to je vlastně potrubní pošta, která tady dneska už není funkční. Byl to vlastně takový technický docela zázrak. Zasedací místnost správní rady. Lustry ani židle nejsou sice původní, mnoho dalšího nábytku však ano. Původní kancelář Julia Pečka, kterou dnes využívá sekretariát náměstka ministra průmyslu a obchodu. Sám náměstek pak sedí v rohové místnosti. Ale stůl z původní Pečkovy pracovny, z dobové fotografie, využívá dnes samotný ministr. Budova byla na svou dobu opravdu pokroková. Měla nejen tehdy nezvyklé plynové topení, ale dokonce i klimatizaci. Vyšší management měl v kancelářích k dispozici mramorové umývárny, nezapomínalo se ale i na nižší úřednictvo. Temná historie pečkárny se začíná psát v roce 1939, kdy budovu zabírá po okupaci gestapo. I dnes ji připomíná veřejnosti přístupný památník. Takzvaný biograf sloužil jako psychologická přípravna na výslechy. Čekající vězni museli buď přímeně sedět, stát pozoru, nesměli se bavit a museli koukat do zdi. Sebemenší prohřešek byl tvrdě trestán. Tisíce lidí zde bylo mučeno i umučeno. Dnes tuto tragickou etapu připomíná kopie místnosti číslo 102, která sloužila jako mučírna. Výslech jenom v pražské pečkárně prošlo přes 35 tisíc Čechů, Židů a odbojářů. Mnoho z nich skončilo na popravištích a v koncentrácích. 3 roky po válce přebírá budovu Ministerstvo průmyslu a obchodu. V roce 1989 se stává národní památkou. Její stav je nyní takřka vzorový.